Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u dalšího pokračování z této skvělé slovenské budovatelské strategie. Uvidíme, kolik se nám to dneska povede udělat. Vidíte, že já tady mám rozestavěnou velkou rafinérku, no ale stále bojuji trošku s nedostatkem benzínu a ani ne tak jakoby s nedostatkem ve výrobě, ale s nedostatkem čerpacích stanic, protože to mi potom hodně dokáže zablokovat celý můj systém. Takže dneska bych se chtěl určitě podívat na to, že budu pokračovat ve výstavbě tohoto velkého mostu, což je takový hlavní můj úkol. No a dále bych chtěl postavit nějakou, řekněme, velkou benzínku, abych měl zase možnost více míst, kde brát naftu nebo kde prostě čepovat do vozidel. Já přemýšlím, jestli nevzít nebo postavit asi tady, bych postavil možná jednu, to bych začal klidně tuhle tu velkou, co tady máme, nebo můžeme klidně postavit tuhle stanice, čtyři vozidla, takže je taková malinká. Takže sem postavíme tuhle tu velkou, ta aspoň nějak vypadá. Ta by mohla přijít sem, super. Takže také srovnáme terén, paráda, takže semka postavíme benzínku. Jo, uděláme to takhle. Tak, takže to bude jedna z těch nových benzínek. Benzínka potřebuje samozřejmě elektřinu, protože jinak nebude fungovat. Takže tady postavím jednu. No a z další, proto máme benzínku tady, že jo, a pro celou Lučinu já mám jenom jednu benzínku. Takže tam jsem přemýšlel, že bych další postavil potom někde v těchhle z těch místech, případně tady také u té dálnice, ale s tím ještě chvilku počkám. Takže nyní máme rozestavěnou tu jednu benzínku, tady skoro dokončený most, vidíte, že semka musíme navést nějaký asfalt, finisher, takže já tam pošlu tady vozidlo, jinak na kontě 357 tisíc, já si budu chvilku šetřit nějaké ty penízky. No a tady máme ocel, ocele tady máme poměrně hodně, ale vidíte, že u železa nemáme zase tolik, že železo trošičku dochází, ono je to samozřejmě i tím, že v ocelárně je poměrně hodně lidí. A tady k vězení zase plné, takže odsud můžeme 5 vězňů přesunout do tohoto velkého. Tady máme 66 vězňů, takže to je úplně v pohodě. Tady je jedna z těch větších benzínek. Každopádně, já se dále podívám tady do Ropákova, jak to vypadá zde. Tady stavím příjezdovou cestu k tomuto skladišti, abych mohl následně tady odvážet třeba i plasty pomocí vlaku. Já ještě udělám jednu věc, já tady ještě... Tak, oni tam nedojdou. Pracovníci do budovy, kde... Tak, pracovníky můžeš posílat do budovy, kde jsou potřebné, ale na autobusové nádraží. Jo, já už vím. My tady nemáme koupený vozidlo, tak proto mě to nedovolilo samozřejmě tam poslat žádné lidi. Takže koupíme vozidlo, koupíme tady k tohle a potom bychom koupili takhle. Teď už se tam vejde 22 lidí, 22 hasičů, takže nyní já už mohu z této zastávky lidi posílat i sem. Super. Nechám to tam třeba taky na nějakých 24%. Ono je to tady kryté, ono je to tady kryté ještě touhle s tou požární stanicí, kam bych také mohl koupit ještě aspoň jedno vozidlo, abych pro jistotu tady tu požární ochranu měl. Já nemusím posílat aktuálně tolik lidí ani do té chemičky, protože chemikálí 35 tun, plastů 22 tun, takže raději budu některé z nich posílat do hasičárny, než abych měl ohromné narvané sklady chemikáliema, plastama, ale bez požární ochrany. Tady chybí posledních 6 tun mechanických součástek, což by mělo být docela v pohodě. Přemýšlím, jestli tady, kam jezdíme, teplárna Bystřice a výroba látek, ano, ty jezdí semka do této firmy. Přemýšlím, jestli bych ještě nekoupil, přece jenom už tam mám hodně vězňů, takže já bych tady možná koupil ještě aspoň dvě ty 1203 vězeňské, takže vězeňský autobus. 1203, 5, anebo tady k Avi. Ono je to v celku jedno, tady se budou rychle točit, tak já tam raději koupím třeba za stejnou cenu, koupím 2 1203, protože jak už jsem říkal několikrát, vězni vlastně, ona jim začne pracovní doba a v tu chvíli začínají vlastně pracovat i ve vězení, takže z toho důvodu vidíte, že aktuálně mi tam jezdí 4, takže já bych tam přihodil ještě další 2. A budu to stíhat zase odvážet. Nebudou tam mít takové prostoje. Super. Takže to tam přiřadíme, to už máme hotové, přiřazené. Tady máme 130 tun oceli. Tam bychom mohli možná tu ocel ještě trošku zvednout. Já se kouknu, jak to mám udělané tady, protože odsud tam navážím. A kde to máme? Tady k sklad do 100%. Takže doufám, že tam ještě nějakou ocel navezou. Tady k oceli je dost a já bych chtěl také začít stavět nový sklad.
A to v tomhle místě, já si stopnu na chvilinku hru, protože tady v tomhle místě já bych chtěl postavit další, řekněme, takové velkoměsto, hlavní město mého regionu, prozatím. No a tady si chci tedy udělat velký sklad stavebního materiálu, protože já mám plno cihel, mám plno desek, takže já bych tady ideálně postavil nějaký fakt, řekněme, velký sklad, klidně dva velké sklady. Silnici udělám jenom, já vím, že to slovo používám hodně často, ale jenom provizorní, ale udělám asfaltku. Tady bude dálnice, bude tu pak sjezd, ale abych mohl začít stavět ty sklady. Takže já udělám to, že vezmu tuhle tu silnici a tady z toho bodu jenom ji takhle napojím, abych tady, teď zase otázka, že já to můžu udělat ty sklady, já to můžu udělat tady vlastně na druhé straně, on to pak bude vypadat i pěkně, že jakoby za dálnicí na druhé straně bude nějaké logistické centrum a tady pak bude to město se rozvíjet. Takže postavíme tuhle tu silnici. No a podíváme se na nějaké ty sklady. Sklady, sklady, sklady. Takže jo. No a teď by to chtělo opravdu nějaký velký sklad, je krytý sklad, spíš otevřený sklad. Nebo sklad, který může tady k 1600 oceli, 1280 cihel, 1600 desek. To je docela dobrý, otevřený sklad malý, to je dobrý popis tohohle skladu. A jak to vypadá? Jo, ale tak to by možná šlo umístit sem takhle tři tyhle ty sklady. A doprostřed mezi ně udělat vlastně nějakou, řekněme, nákladní stanici. Já si to sem zkusím, takže já bych to dal také dál, samozřejmě, abych tam mohl měl pak prostor na také, tady nemám bagry, aha. Takže musíme začít úplně jinou věcí. Musíme začít tím, že si tady k UTS postavíme silnici, tím začneme. Postavíme silnici a potom tady v tom místě někde připojíme ještě stavební kancelář, úplně nějakou obyčejnou, malou, levnou. Tak, kde to máme? Závod pozemních staveb. Já na to používám klidně jenom tuhle stůl, ono to úplně bohatě stačí. Jenom tady takový připojit klidně pomocí prašné cesty. Já tam totiž potom pošlu jeřáb, teda jeřáb, ten by mi tam byl k ničemu, ale bagr. A v tu chvíli já samozřejmě potom můžu i rychleji pak vlastně můžu tady rovnat ten terén. Nebo nejenom rychleji, ale hlavně můžu tady rovnat ten terén. Tak a ještě sem potřebujeme poslat tady ocel. No ten to bude mít hodně daleko s navezením ocely na tuto stavbu, ale je to třeba. No a také lidi si myslím, že bych tam mohl dovést. Já tam přiřadím tuhle tu malou stavební kancelář. Ta byla víceméně pro podobný účel. Tak, super, takže to tam přiřadíme. Uvidíme, jak nám to půjde. Co tady? Tady je něco, tady není nic, ale vidíte, že máme další úsek. Takže tady dáme stavět tenhle ten úsek dálnice. Tady beton, tady chybí co? Tady chybí beton, ale myslím si, že to tam všechno navážíme. Tady máme štěrk, nemáme ještě štěrk, ale myslím si, že tam brzo štěrk mít budeme. Co tady? Tady stále chybí ty strojní součástky. Další věc, kterou jsem chtěl dělat a kterou budu dělat, je tady, jak jsem říkal, trošku úprava té Bystřice a dopravní situace. Já tady mám dálnici, nebo chci z toho udělat dálnici. Tady tenhle ten úsek jsem úplně nevychytal, když jsem to stavěl, ale stejně, jestli rozjedu velkou rafinérku, uvidíme, co tady s tím udělám. Jestli tady třeba tu rafinérku nezbourám, nenechám tady čistě jenom výstavbu železnice, nekoupím ještě jednu drezinu, abych to prostě měl více lidí tam, jo. Protože tady v té rafinérce 20 lidí, v téhle té 48, ale tam jde o to, že tady tuhle stůl chodí ze zastávky a tam já odvážím lidi sem právě do pekárny. Tak, tady máme všechno v pohodě, ale já tady přemýšlím, nebo ne přemýšlím, abych také natáhl silnici. Tady potom udělal nějaký most a nadjezd podjezd. Takže co já udělám? Tenhle ten chodník si myslím, že nikdo nevyužívá. Proč taky by někdo využíval tenhle ten chodník? No, nevím, proč jsem ho tam vůbec dělal. Takže tím já začnu, že já tady tak kus ubourám. Vezmu silnici. A silnici já bych napojil, řekněme tady. Tak a budu držet pravé tlačítko. A on se mi také udělá krásně zářez. Tím, že mám zastavenou hru, tak dokonce i šetřím palivo, protože v tu chvíli ani jakoby ten bagr nespotřebovává palivo. To už jsem říkal v jednom z takových těch videí pro začátečníky, řekněme. Jo, když vypnete hru a rovnáte terén, nebo stopnete hru a rovnáte terén, tak nespotřebováváte palivo. Protože je léto a já jako doufám, že to postavím do zimy, tak já udělám i tohle z toho, odpojím tady vlastně aktuálně na chvilku, tak tady uděláme také zatáčku, odpojím na chvilku tady k ty technické služby, nebo řekněme údržbu silnic. Tak a tu silnici si natáhnu prozatím někam sem.
Tady pak bych udělal nějakou jakoby vyvýšeninu a udělal bych most, tady přes to takhle most do zatáčky klidně, kdyby tady sjel, takže vozidla by, když by jeli do Bystřice, tak by jezdili vlastně tudy. A tohle bych tady pak celý nějak jako překopal, předělal, abych se do té Bystřice dostával rychleji. Jo? Takže bych udělal takovýhle, řekněme, když se podíváme na takovou západní nějaký skoro až obchvat. Já to tady úplně takhle asi nebudu pak spojovat, i když bych to teoreticky mohl spojit ještě takhle, to už je zbytečný, protože to už je tady ta dálnice, jo? A zase kdo by jel sem a sem, jo. Všichni pojedou také po dálnici. Takže jako dělat takovouhle spojnici. Jedině, že bych tady pak chtěl do budoucna třeba ještě nějak se rozrůstat, ale to zase nechci úplně přeplácat, to já spíš potom budu rozšiřovat tam to území, jak jsem před chvilkou ukazoval ohledně toho skladu. Tak, tuhle z tu silnici dáme stavět. Tak, pustíme hru. Podíváme se, jak jsme na tom. Tak, vězení, teda soud funguje dobře, policajti tady, jo, v pohodě. Všechno je zatím podle mě dobré. Všechno se zdá být dobré, tady je samozřejmě hodně té oceli a já teď aktuálně ani moc nestavím, takže já přemýšlím, že bych ještě jedno z těch vozidel hodil sem, protože tato vozidla vlastně navážejí ocel, desky a další věci aktuálně do tohoto skladu, no, vidíte, zrovna tam veze ocel. Takže do tohoto skladu aktuálně navážím materiál, protože chci tady mít zase hodně materiálu, že jo. Mě tady čeká hlavně zanedlouho, řekl bych i hodně, hodně velká stavba a to bude vlastně přístav. Jo? A ten toho sežere, když to taky řeknu, až. Takže tady se mi určitě hodí každá tuna materiálu. Tady samozřejmě i tenhle ten sklad, taky vidíte 27 tun oceli, potom vezme. Takže tady se hodí všechno, 13 hasičů bez elektřiny, hasiči jsou tady bez elektřiny, jak to jsou tady hasiči bez elektřiny, asi jo, a tady nemám nikde tu, takže já bych tady ještě mohl postavit, ať zase nemám úplně budovy bez elektřiny, my se taky úplně pak, i když řeknu hasiči elektřinu nepotřebujou, ale nelíbí se mi, když mi tam prostě svítí budovy, že nemají elektřinu, takže já bych to mohl udělat takhle, moment, potřebuji asi silnici, že jo, připojit. Takže já bych mohl dát semka třeba rozvodnu. Tak s tím, že silnici potom připojím tady odsuď takhle. No a vedení natáhnu tady odsuď. Takhle. No tady z tohohle trafa řekněme. Tak, takže semka navezeme určitě materiál, protože tam bude třeba. Ano, ani tenhle ten ani ne, takže tam musíme navést tenhle materiál, já musím udělat základy. Jsem docela překvapen, to jsem, ale jo, tak já zase to vedení tak často nestavím. Tak, jenom nevím, jestli tady teda teď vymotám nějak tu silnici, jako jo, ale snad jo, již taky udělám tady takhle nějak, no. No, nevím, jestli jsem si to tam blbě nezavřel tady, ale uvidíme. Uvidíme. A nějak to tam dopadne, tu silnici tam nějak natáhnu, to stejně bude víceméně silnice, která bude jenom pro případ požáru. Jo, k ničemu jinému ta silnice vlastně vůbec fungovat nebo jakoby žádnou jinou funkcí mít nebude. Jinak vidíte, že chemikálií tady mám 34 tun, což je docela dobrý, plastů 24 a stále obě dvě komodity prodávám ve velkém. Takže to se hodí. A hodí se mi samozřejmě každá tuna plastů, každá tuna chemikálí. Chemikálie já navážím hlavně do tohoto skladu. Tady vidíte, že mi pomalinku dochází látky, teda plodiny, že bych tady taky měl možná zapracovat na zásobování, nebo na lepším zásobování plodinama. Protože tady docházejí. Je to zase tím, jak mi tam chodí více a více lidí samozřejmě. Jo? Tady k oblečení strojní součástky také tady nějaké vyrábíme. A tady k vezou, kolik vezeš? Super, 6 tun, takže dokončíme velkou rafinérku, to je parádní zpráva. No a já kromě toho, že dokončím velkou rafinérku, tak bych tady někde chtěl také udělat, a teď přemýšlím, kde, abych možná mohl tady, udělat nějakou opravdu velkou distribuční kancelář právě pro potřeby potom té ropy. Jo, takže distribuční kancelář a nějakou velkou 32, jak to vypadá. A dokonce má i, a může mít dokonce i připojení, jo. Takže bychom dokonce mohli tady připojit vlastní benzínku, jo, k ním. Ale to by šlo, tuhle co bych mohl použít, předpokládám, že nám vyjde 32 vozidel, jo. Tak použijeme tuhle tu distribuční kancelář tady. Já to také srovnám.
Tak a semka, tak umístíme tuhle tu distribuční kancelář, kterou já budu využívat právě potom na naftu. Přesunu tam všechny cisterny, které mám. Tady je dobré, že má vjezd a výjezd, takže to uděláme takhle a uděláme to takhle. Takže postavíme tyhle ty dvě cesty, no a potom se vrhneme na stavbu samotné distribuční kanceláře. Já jsem to s vámi dal semka z boku, abych tady mohl potom udělat dálnici, mám tady takovou jakoby úrovňovou křižovatku. Takže tady budu mít za chvilku velkou rafinérku hotovou, což je opravdu dobrá zpráva, takže já pak začnu posílat lidi nejenom sem, ale i sem. Tady vyložíme něco a něco potom pojede i sem. Tak, elektrárna, požární stanice, jo, oni vozí lidi i tady do požární stanice, ale ve své podstatě stejně tam skoro nikoho nevyloží, protože vyloží většinou všechny lidi buď tady, anebo je ani nedovezou, ne, protože jak ono je to tam. Ono to, jo, v cestování to by dovezl, ale většinou vyloží většinu lidí v elektrárně, takže elektrárna jde stále naplno. Což je také pro mě velice důležitá informace, velice důležitá zpráva. Tak, tady potřebuji navést nějaký materiál, abych mohl dokončit základy. Tady potřebujeme lidi, na této stavbě. Oni to tam nedoběhnou, asi ne, tak tam pošlem tohle. Pošlem tam tady lidi, abych tady postavil ten sklad. A samozřejmě, když už jsme u skladu, tak já bych ho taky ale měl... Tady, já tady mám propojku, já ji tady nemám jenom postavenou. Tak, tady vidíte, nakupujeme o 106, super. Máme všechno, 88 spokojenost. Nezaměstnaných 6 lidí. No, není to mnoho, ale furt tam jsou, furt tam je 6 nezaměstnaných. A pokud sledujete častěji videa z této hry na mém kanále, tak víte, že já nemám nezaměstnané rád. A snažím se dělat všechno pro to, abych těch nezaměstnaných měl opravdu minimum. A ideálně nikoho. Tak, semka musíme také navozit beton. Jak jsme tady na tom? Betonárka stojí. Proč betonárka stojí? Tady je všechno. Lidé tu jsou. Cementu máme, tak už se rozjíždějí. Já dokud nedokončím tady ty stavby, už jsem říkal minule, tak se nebudu pouštět do... Nebudu se pouštět vlastně do toho, abych tam dělal ty jednosměrky. Protože by to samozřejmě byl problém potom při tom najíždění, výjíždění z té stavby. Mohlo by to zbytečně dělat komplikace. 254 tisíc, vidíte, že tento měsíc se držím tak plus minus na stejně. Co tam jsou? Jo, já koupil elektroniku za 23 tisíc, jasně. A když se podíváme na prodej tento měsíc, elektřina, plasty 30 tisíc, látky. Oni i ty látky teď samozřejmě trošku padnou, že jo, protože v tuhle tu chvíli vlastně tam nemáme plodiny, takže nemáme tolik látek. Tak a tam chceme navést panely, panely naváží tato stavební firma, takže tato stavební firma naveze semka panely, abych tady dokončil taky ten most a mohl jsem i tady udělat vlastně dálnici. To mi připomíná, že i tohle to chci nějak vyřešit, jestli nějakým kruháčem někde v těchto těch místech uvidíme. Uvidíme, jak tohle to vyřeším. Tady máme stavební firmu, takže ty já pošlu sem, ať dokončí tady ten mostík. Tak jsme tady na tom, hlavně abych neměl plný sklad, jo. To by bylo opravdu, řekněme, skoro až noční můra. Mít plný sklad, tak a tady už víceméně se rozjíždí setí. Když se koukneme na sila 500 a v druhém kolik, v druhém nevím kolik. Ale tam to se dá blbět, jak tady bylo dřív to pole, tak se to blbě hledá taky 500. Jo, tady to jede, masa dost, takže tohle to funguje. Tady máme dostatek cihel, dostatek prken, když je prodávám, ale prodáme je pomalu. Já se kouknu samozřejmě na to jídlo, protože s tím, jak víte, jsem dělal takovou menší úpravu. Takže jídlo je, tady je jídlo taky, tady koukám, jdu prodat jídlo. Jídlo je, tak jde dál. Tady k jídla je dost, tady je také jídlo. Tady je jídla dokonce 163 tun. Tady koukám, aha, to zavání problémem. Tady by to chtělo ještě více zásobovat, protože koukám, že tady přece jenom toho jídla není tolik. Takže tady já koupím ještě asi jednu ávy, protože tady to zavání trošku problémem, že bych tam mohl o to jídlo. Jo, a to si vemte, že je léto. Krytá korba, kde to mám tady. Takže já tady koupím třeba ještě také jednu tu ávy a vemu si, kde ji máme. Tady si měj tady tuhle stu. Ukaž podrobnosti linky. Tak jo, vidíte, že jezdí jenom jedno, no, to je hrozně málo, takže sem hodíme ještě jednu. Tak, a tahle ta vozí co? Ta vozí oblečení. Oblečení tam bylo v pohodě, ne? Oblečení v prioru bylo v pohodě, jo, to je v pohodě. Ale to jídlo. Jídlo není, takže jídlo potřebuju navážet. To samý alkohol, tady vezeš alkohol? Nevezeš, protože já nenavážím alkohol do tohoto skladu.
Já nenavážím alkohol do tohoto skladu, protože já alkohol vlastně nemám. Alkohol zatím nevyrábím. A tady dalších 7 000, až to prodáme, bude do kasičky za plasty. No a ten alkohol, s alkoholem je to těžké, alkohol nemáme a já bych možná mohl, že jo, tam jde o to, že já bych potřeboval alkohol, nebo až abych mohl mít alkohol, tak potřebuju semka do lihovaru dostat plodiny, tam se vejde 256 plodin. Já těch plodin aktuálně sám moc nemám, nemám jich moc na jídlo. A jde mi o to, že když začnu, a jo, mohli bychom ten alkohol začít dělat, ať mají lidé alkohol, ať máme větší produkci. To znamená, že já semka k této firmě přihodím ještě stopnuto, přihodím sem ještě tohle z toho. A to z toho důvodu, že tam chci vyložit plodiny. Tak, lučina, maso, nakládka, plodiny. Jo, takže takhle to necháme. Ale ne úplně do 100%, tam mi stačí třeba jenom 20%. Prostě buď budou plodiny a bude alkohol, nebo nebudou plodiny a nebude alkohol. A tady tak, jo, a tady já to mám tady stažený, takže tam dám jenom 20 lidí a budu tam posílat jenom, řekněme, třeba, já nevím, 5%, 4%, jo, vždycky, nebo dáme 10%, aby tam, no, takhle, jo, takže vždycky někdo tam prostě půjde, ale nebudu to přehánět s tím, že bych tam opravdu hnal davy lidí. Já potřebuju ty lidi aktuálně, hlavně samozřejmě tady v pekárně, abych měl zásoby jídla, protože i právě s ohledem na to, že se tady budu chystat rozšířit potom tady ten prostor. Takže tady potřebujeme poslat nějaký bagr, věřím, že tam nějaký pojede. Mají to přiřazené, takže já věřím, že se tam nějaký utrhne a najede. Tak, tady je to jak asfalt. Jo, to je jeden úsek, takže tady je jenom asfaltka. Paráda. Tady to chce lidičky. Lidičky, odkud je tam pošlem? Třeba odsuď. A nejenom lidi, že jo? Ne, to jsou základy, takže tam ani lidi být nemusí. Tam hlavně musí být ten bagr. No a já nemám bagry. Já nemám, tady nejsou bagry, kde jsou bagříci? Tak, tady je buldozer. Tak tady máme hotovou, chybí nafta, žádné zdroje, chybí nafta. Jak to, že chybí nafta? Tak. Jak to, že chybí nafta, že by nafta chybět neměla, ne? Tak, cíl je plný, zdroj neposílá nic. Jak to, že zdroj nic neposílá? Že by to bylo tím, že tady nejsou lidé? Zkusím tam poslat lidičky. Zkusím tady u tohohle změnit teď. Takže uděláme to takhle. A teď, jo, teď není která. Tohle to je, to přejmenujeme. Dáme Ropákov rafinérie. Tak, jo, tady mi chybí O. A to je jedno. Už je tam. Ropákov rafinérie. Super. No a pošleme tam tedy lidičky, aby tam taky někdo vystoupil. Takže vystoupit, vyložit. S tím, že tady u téhle té budeme vykrádat kolik? 55 je celá, takže půlka z 55, takže 30, 20, 30%, to je kolik? 30% to by bylo vždycky kolem 20, no, takže tak aspoň někoho, jde o to, aby tam aspoň někoho odvezli, jo, abych tam aspoň někoho poslal, abych zkusil, v čem je problém, a odsud choďte sem, tady ještě uděláme chodník, samozřejmě opět tam bude takový ten známý problém, že nelze spojit dvě budovy, že to musím vzít tady přes silnici. Takže takhle se vezmeme ještě přes silnici chodník. Tak, chodník, chodník. No a další věc, já tady postavím ještě tohle. Tuhle tu silnici také můžeme vystavit. Tady mám taky, koukám, rozestavěnou ještě křižovatku. Tam musím navést lidi, tam musíme navést lidičky, takže použijeme tuhle tu firmu, abychom tady udělali tu křižovatku. Vezeš někoho? Veze 4. Takže uvidíme, jako nevím, proč tam chybí nafta. A když by to všechno mělo být snad, no a oni tam teď nedojdou, že jo? Protože tak, no, jasně, no. Ne. Takhle, tak a ty pojď zpátky sem. Jo, on tam nedojdou, protože vlastně oni nemůžou chodit po stavbě, že jo? To mi nedošlo. Takže já tam teď jenom provizorně postavím takovouhle cestičku. A teď tam dojdou a teď by mě zajímalo, jestli se rafinérka rozjede, nebo jestli stále bude hlásit, že nemá naftu.
Tak, tam dokonce to ani nepíše. Jo, chybí nafta. Proč? Proč chybí nafta? Zdroj neposílá nic? A proč zdroj nic neposílá? Tady nafta je. Tady nafta je, to znamená, že odsud to jde sem. No a proč už tady odsud sem to nejde? Haha, co je špatně? Tam by měl být výstup. No, tam je výstup. Moment. Moment. Tohle je totiž jiný výstup. Tam bude něco špatně. Tam bude něco špatně, no ale co, já už asi možná vím. Že já jsem tam připojil tady, já to nemám připojený. Já to nemám připojený. Jak to? Jak to, že to nemám připojený? To není připojený. Ups, jak jsem to smazal celý. Nevadí. No, teď už by to mělo být v pohodě, jo? Vidíte, zmizel tenhle ten... Já to opravdu neměl připojený, protože tam byla ta koncovka, takže já to fakt měl blbě spojený. No, hlavně se to vyřešilo. Postavím, teď tomu dám prioritu číslo 1, to znamená, že co já tam potřebuju, to zase mám tady v podzemí. Takže co já tam potřebuju? Základy, desky, takže desky vozí tahle stavební firma. Tak a základy, na základy budu vozit tuhle tu stavební firmu. Tak nebo respektive na základy jezdí tahle ta stavební firma. Tak tam už je to přiřazený, jo? Jo, jo, vypadá, že jo. Tak a já hlavně udělám ale ještě jednu věc, já aktuálně tedy vrátím zpátky tady k té lince. To je zase další výhoda linky, jo, prostě. To je zase nějaká jiná linka, ale tohle to. No jo, protože, takže já jsem tam do toho hrábnul. Já tam hrábnul jenom do toho autobusu, kde ho máme? Kde je další ten autobus? Tady. Takže k tomuhle z té lince přiřadíme i tenhle ten autobus. A smažeme z té linky tohle a tady necháme samozřejmě zase vystupovat všechny. Tak, uložit. Paráda. Takže máme na té lince dva autobusy a navážejí mi lidi zase tady do toho průmyslu. Nemá cenu aktuálně samozřejmě vozit lidi do rafinérie, když tam nedostávám naftu. Jo, protože tam byl samozřejmě špatné připojení. Tak, tady vidíte, že děláme vjezdy do té distribuční kanceláře. Tady potřebujeme dostat taky nějaký asfalt, ale to bude za chvilku snad v pohodě. Kouknu na asfaltku, jenom pro jistotu, štěrk tam je, bitumen tam je taky. I když toho štěrku tam úplně není asi tolik, kolik bych si představoval. 13 vězňů, chybí plodiny, 246 tisíc, co tady? Tady vidíte, že máme 51 tun plodin, to je až moc, ne? Jak to, že je tam tolik? Jak to, že je tam tolik? To je až moc, no nevadí. Ale už tam máme i pár lidí, kteří nám vaří alkohol. Tady ten alkohol by měl jít do tohoto skladu. Takže já potom můžu na alkohol začít i odsud převážet. Ale zatím si udělám zásoby. Zatím ho tam mám tak málo, že se to ani nevyplatí někam převážet. Ocel dobrý, já ji zatím neprodávám. Proto víceméně i jakoby finančně trošku stagnuji. Je to hlavně z toho důvodu opravdu, že nikam nenavážím nebo neprodávám ocel. A ta ocel dělá hodně, ono, když se podíváme třeba na minulý rok, tak vidíte, že ocel dělala 613 tisíc. To samý látky, jo, tím, že já tady nemám plodiny, tak mi stagnuje samozřejmě i výroba látek a stagnuje i prodej látek. Takže já bych musel koupit opět další kryté korby, abych zase stíhal navážet další a další látky. Já nevím, jestli bych to už úplně neucpal ty hranice, budu muset samozřejmě co nejdřív také přejít na koleje. Musím trošku ušetřit a potom hned přejdeme na kolejovou dopravu. Tady také nějaké lidičky, takže použijeme třeba tuhle stavební firmu, protože co mají kam jezdí, teď aktuálně jezdí jenom tady do toho skladu. Tak tady panelák, panely, takže to je tahle firma. Panely je tahle firma a ocel je potom tahle firma.
Tak, co je tahle firma? I sem bych mohl zainvestovat do nějakého valníku. No, uvidíme, jestli tam nějaký valník. A proč tady odsud nejedete? Zdroj panelů není přidaný, žádné vybrané. Jo, tak to ani nepotřebuju panely a pracovníky, já potřebuju ocel, to máme tady. Tak, ale semka bych teoreticky mohl možná nějaký valník koupit, i když zase, že jo. Potřebuju já tady další a další valníky, které mi tady zbytečně budou stát, asi ani nepotřebuju. Tady pak budou nějaké panely, takže to je v pohodě. Tak, koukneme nezaměstnanost, super, 8 lidí nemůže dát dítě do školky, koukneme se pak, kde tenhle ten problém vzniká. Tak, 4 pracovníci vaří alkohol. Alkohol se zatím skladuje jenom přímo v lihovaru. 40 tun jídla, to je dobrý. To je všechno dobrý. Tady stavíme železnici, jo. Ty staví tady tu druhou kolej. No jo, tak proč ne? A vidíte, to je taky poměrně rychle. Ono je tam docela dost lidí, takže ono to jde, ono to má spát. Tady čekám na lidi, abych dokončil úsek. Tady čeká na asfalt, aby dokončil tenhle ten úsek. Takže pak už budu mít vlastně tady ten jeden pruh hotový. Musím říct, a už jsem to říkal několikrát, že jsem ani nečekal, že de facto na jaře roku 81 budu mít tu dálnici nebo ten nadjezd hotový. Já si myslím, že to není ani rok od chvíle, kdy jsem začal s tou stavbou. Jo. A už to budu mít hodně hotovýho. Tak, tady já chci přiřadit. Tak, už se to povedlo, předtím nevím, co to předtím blblo. Každopádně už to máme přiřazené. Betonárku tady máme, ocel, abych dostavili tuhle tu zastávku autobusovou. Ocel naváží tato stavební firma. Takže ocel sem. Tak, tady jsme na tom jak. Tady potřebuji nějaké lidi, takže k tomu je úplně ideální tady tahle stavební firma v Bystřici, která dělá a specializuje se na všechny takové malé dodělávky, jo, víte, nedokončené cesty, takže to znamená, že třeba budou dělat tohle z toho, že jo, a tak dále. Tak, prkna, jo, potřebuji na to potrubí, já jsem si říkal, proč tam veze prkna, jo, co blbne. Tak, tady také je pár lidí, abych dodělal i tuhle tu cestu, mohl začít stavit tu benzínku velkou. Tady k vezu asfalt, takže tohle je dobrý. Univerzita, jo, v pohodě. Je to plný, protože já mám aktuálně 364 lidí, kteří nemají kde bydlet. Nemají volné byty, nebo já nemám volné byty. Tady máme všechno. Tak, finisher, tady nějakou, tu veze palivo. Aspoň něco málo, paliva veze. Tak, vězni tady najíždějí, tady je 16 pracovníků, už tam mám i nějaké plodiny, aspoň trošku, takže zase vyrábím látky. Ty plodiny jsou problém. Plodiny jsou problém celkově, protože já mám ohromnou spotřebu plodin a to mám malinký region. A když se podíváme třeba tady, když dáme minulý rok, tak na průmysl já jsem spotřeboval skoro 7000 plodin. 7000 tun plodin jsem skoro spotřeboval. A jenom pro jistotu, jenom jako pro porovnání, kolik jsem třeba jako minulý rok vypěstoval, jo. Tak jsem vypěstoval 1500. A 7000 jsem spotřeboval, to znamená, že to je kolik? 4x? No to víc, 5x tolik. Takže 5x tolik polí, abych pokryl svoji spotřebu. A to hlavně ta spotřeba pokulhávala, jo, takže i tak. No a tady za chvilku budeme hotový tohle, což je super, protože já přihodím v tu chvíli vlastně tu distribuční kancelář nebo to navážení komodit, nebudu to vozit sem, ale budu to vozit tady do skladu, abych měl sklad plný, připravený, protože tady samozřejmě dostavíme paneláky. No a v tu chvíli se nám to tu zase naplní a zase se to všechno tady trošku urychlí a samozřejmě budeme zase v tu chvíli potřebovat daleko víc komodit v těch prodejnách. Škola tady k místo má, to je důležitý, nemocnice tady v pohodě a školce přidáme ještě 5 pracovníků, protože školka je tady docela plná, Ropákov se trošku rozjíždí, mladé rodiny už se rozkoukaly a už se zabydlují. Ono ve své podstatě, když postavíte nějaký nový region, nové město, tak se do toho města primárně začnou stěhovat ti lidé 21+. To znamená ti, kteří vlastně nemají volné byty. A ono nějakou dobu trvá. To je, proč tady mám? Moment, co tady mám? Jo, já už vím, proč tam mám. Já tady mám, to jsem minule udělal přece takovou tu fintu fň, abych uvolnil benzinku a já na ně úplně zapomněl.
Já na ně úplně zapomněl, takže se mi tam tady trošku zasekl. Proto se mi i zaseklo, že jo, no. Protože tenhle ten vozí plodiny vlastně do látky, vidíte látky plodiny. No a proto se mi to trošku zaseklo. Každopádně dokončím myšlenku, jak jsem odšpuntoval tyhle ty dvě vozidla a dokončím myšlenku. Myšlenka měla být ta, že když postavíte právě nový regionové město, tak ze začátku třeba nepotřebujete školu, protože ono nějakou dobu trvá, než budou mít lidé v těch domech děti. Je to jako normální přirozený vývoj. Takže potom budete mít narvanou školku, ale po určité době už zase budete mít prázdné školky. Jo, když se podíváte, tak já tady mám 13 dětí, tady mám 20 dětí. Jo, tady mám 15 dětí, tady v téhle té školce mám 38 dětí. A byly ze začátku byly vlastně situace, kdy já jsem tady, ještě by to chtěl koukám, tady i jeden siročinec, a ten. A byly situace, kdy já jsem prostě tady měl ty školky praskaly ve švech, jo. A teď vidíte prostě 20 dětí, jo, 16 dětí. Je to tím, že tady vlastně jakoby stárne ta populace, řekněme, v Ručině. No a školky jsou prostě prázdné, jo. Takže je to takový ten přirozený děj, řekněme takové to přirozené, takový ten přirozený problém satelitů, kdy se postaví opravdu velké školy, školky, protože najednou je tam velká poptávka, ale za 10 let jsou třeba ty školky prázdné, protože vlastně ta mladá, nová generace, řekněme, děti odrostou, no a další generace vlastně tam to chvilku trvá, než potom bude k dispozici. No, k dispozici je takový asi docela dost blbej výraz, ale myslím si, že si rozumíme, jak to myslím. Tak jo. Ode mě to pro dnešek bude tedy všechno, zase jsme kus udělali, máme 13 080 lidí, počet pracovníků se nezvýšil, ten je stále 7499, je to z toho důvodu, že jsem nepostavil nové byty, ale tady pracuju na tomto paneláku, vidíte, že lidé tam nabíhají, já tam ještě také tady to odemknu, abych jich tam dostal co nejvíc a pošlu tam tady i jeřáb. Takže v tu chvíli samozřejmě dokončím tento panelák, ty dalších, to by měl být tenhle, ten dalších 170 lidí, takže dalších 170 pracovníků a budu tady pokračovat vlastně také dál. A i ten Ropákov bude takový specifický, bude taková nudle, řekněme někam do těchhle z těch míst, no a potom budeme plánovat další a další věci. Já také potřebuji tady dokončit tohle, takže semka musím navést lidi a jeřáb. No, dokončit tady tu silnici, takže tam aktuálně čekám na asfalt. Je to z toho důvodu, že teď mám zase dost takových těch silničních staveb, docela větších. A úplně nestíhají s těma sklápečkama. Takže tam to chvilinku bude trvat, ale myslím si, že to nebude nic hrozného. To samý finisher. Jo, máte, že jo, tady jednu stavbu, když to není tak velká. Takže vidíte, že aktuálně moje stavební kancelář je de facto prázdná. Jsou tam dva buldozery, dva válce, jeden finisher, nic jiného, všechno ostatní je venku. Tak jo, takže mějte se pěkně, ať se daří, no a já se u dalšího pokračování budu na kanále Krejcak těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!